Že nevíte, koho jsem potkala cestou do práce? No, neseš si kytku. Tudíž se nabízí varianta, tedy možnost, že to byl nějaký ctitel. Ale houby ctitel. Květu jsem potkala. Byla na trhu prodávat kytky a tahle jí zbyla. Tak mi děla, hej. Takže holky si mezi sebou dávají kytky, jo? Tak to padá. To vidíme. Pozor, pozor. Na první kolej přijíždí osobní vlak z koupaliště. Pozor, pozor. Na druhé kolej přijíždí nákladní vlak z cukrárny. Kovy oči, to je součástek. No z toho můžeš sestavit. Klidně raketu. Pochybuji. Mám dojem, že jsi měl vytvořit schematický nákres, kam jednotlivé součástky patří. Dej mi pokoj s nějakým s... No, nákresem. Schematický. Schematický znamená zjednodušený. No, plánek by nejspíš bodnul. Nehoda na železnici. Zdá se, že vlak srazil chodce. To je katastrofa. Pánové, nejvyšší pohotovost. Jedeme všichni. To bude dobrý. Tak to je na dělení. Pane vláčku, jste v pořádku? Každou chvíli někdo chodí po kulích mimo přejezd, ačkoliv je to zakázaný. Vždycky musím brzdit jako o závod. Oni si snad myslí, že se dá vlak zastavit na fleku. Očividně, nedávají pozor při fyzice. Přeto by věděli, že je to zhola nemožné. A ne, nejsem v pořádku, klepu se jako ratlík. Jak já se vyděsil, že jsem někoho přejel. Uf, takže nepřejel, to se nám ulevilo. Pánové, udělejte dokumentaci, já vyslechnu Julču. Čekala jsem na vlak. Z druhé strany přijel dřív. Lidé vystupovali a šli normálně do podchodu. A jak to teda přesně bylo? Slyšela jsem přijíždět můj vlak. Koukla do tašky, že si vyndám jízdenku. A najednou skřípění brzd a všude lítaly věci. A viděla jsi někoho? Ne, někdo chtěl asi přejít za stojícím vlakem a nedošlo mu, jak je to nebezpečné. Přijíždějící vlak neviděl a pan vláček taky nemohl nikoho vidět, když byl schovaný za druhým vlakem. Ano, naštěstí ten člověk strčil do dráhy dřív tašku, než vykročil. A tomu nebo jí zachránilo život. Atlete, viděl něco některý svědek z vlaku? Je toho prokletě málo. Jen dvě slečny vypovídali, že viděli osobu zezadu s dlouhými vlasy. To by sedělo. Podle toho, co tu vidíme, bych řekla, že tyhle věci jsou holčičí. Už to mám. Máš co? Už vím, kde jsem ten košík viděla. Ráno mi z takového košíku dávala kytku Květa. No to je gól. Musíme s Květou promluvit. Autě si, prosím, přivesí. Zrovna Květa? Tak ta by mě ani ve snu nenapadla. Květa byla velmi překvapená, že pro ní jedu. Nezdálo se, že by měla něco na triku. No, uvidíme. Já ten košík jasně poznala, Outjasy. Květo, potřebuji se tě zeptat na pár věcí. Třeba mi pomůžeš. Jasně, ráda. Kde máš ten košík, co jsi měla ráno na trhu? Představ si to, chtěla jsem se v parku napít. Položila jsem ho vedle pítka. Přiběhl nějaký pes a úplně mi ho rozkousal. Vážně?
A nevíš něco o přecházení kolejí za vlakem? Přecházet za vlakem se nikdy nesmí. Je to strašně nebezpečné. Není tam rozhled, jestli nejde vlak z druhé strany. A taky strojvůdce by tě neviděl. Správně. A není něco z těchto věcí tvoje? Nic z toho neznám. Opravdu? A kde jsi byla před 3 hodinami? S Poetou v parku. No, tak Květa to asi fakt nebyla. Poeta potvrdil, že byli spolu v parku. Ta jízdenka! Byla v tom košíku. Nebo spíš v tom, co z něj zbylo. Je platná a ten vlak odjíždí zanedlouho. No jistě. Je tu určitá pravděpodobnost, že náš člověk bude tím vlakem cestovat. A bez jízdenky. U toho musíme být. Vážení, vážení, neztratil někdo z vás jízdenku? Její data bude asi moje. Našly se i tyto brýle. Já mám dneska štěstí. Ty jsou taky moje. Štěstí rozhodně máš, ale ne kvůli brýlím. Podle všeho tě dneska mohl přijet vlak. Jak to víte? Tedy, co tím myslíte? Vystup si a nic na nás nehraj. Přicházení za vlakem anebo tramvají je smrtelně nebezpečné, protože vlak na druhé koleji nemůže v životě zabrzdit, protože tě nevidí do poslední chvíle. Máte pravdu, byla jsem šíleně vyděšená a došlo mi, jak je to nebezpečné. A bála jsem se přiznat, protože se stydím. Máš proč? Vysmejčíš celé nádraží. Řekla bych, že dlužím jednu omluvu. Pokud mě čepy neklamou, bude to asi Květě, že? Přesně tak, Outjasy. Říkala pravdu a já jí nevěřila a tlačila jsem na ní. Koukej, máš možnost. Tamhle je. Ahoj, Květo. Promiň, že jsem ti hned nevěřila. Tu nehodu způsobila herečka. Měla stejný košíček. Tu nehodu na kolejích? No jasně, protože... Když chceš přejít přes koleje, hledej přejezd pečlivě. Porušovat zákaz mají jen hlupáci v oblibě. Vykukovat za soupravy chtít koleje přeskákat. Tenhle nápad může přece jenom hlupce nalákat. Přesně tak. Máme hotovo. Skvělá práce, týme. A na mě teď čeká tenhle rébus. Jestli mě senzory neklamou, řekl bych, že tady z toho už židle nikdy nebude. A proto tram terera. Alchyme, jsme ti objednali novou. Je, díky, ta je super. Uii.